Strana 25, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle nákresu řešte do sešitu. Vidím zde nákres a vidím zde nějaký postup, jak někdo rýsoval. Rozhodněte zda podle znázorněného postupu narýsuje T čtverec ABCD s úhlopříčkou délka úsečky AC rovná se 3 cm. V čem se tento postup liší od postupu uvedeného v definici, čili od toho žlutého rámečku na této té stránce? No tak co? No tak si napíšeme nejdřív ten postup, jak někdo rýsoval. Čili co ten člověk udělal nejdřív? No, tak nejdřív, aby mohl rýsovat střed, tak musel mít střed čeho. Takže začal asi od toho, co věděl, že délka úsečky, čili té uhlopříčky, rovná se 3 cm. Tak, a teďka, aby vidím tady kružnici, ale abych mohl narýsovat kružnici, tak musím mít střed, no a ten musím nějak získat. Takže ten střed, Tady ale nevidím, že by byl získaný pomocí e, kružítka, ale takže bude asi naměřený. Takže co, zna, co to znamená? Že já za druhé musím získat střed S a jak? Když je to střed, tak délka úsečky AS se musí rovnat délce úsečky SC. No a kolik pak to je? Já vím, že tohle jsou 3 cm, takže polovina ze 3 cm, no to se mě blbě počítá. Takže já ty centimetry převedu na milimetry, to je 30 mm, no a polovina, takže to bude 15 mm. Výborně. Tak. Čili já už mám tenhle ten bod a teď můžu jít do téhle té kružnice. Takže za třetí kružnice K se středem S. No a teďka já už vím, že má poloměr 15 mm a to je, a já to zapíšu jako délka úsečky AS. Tak. No a co vidím tady dál? Přibyla tady přímka, přibyla tady přímka M A teďka vidím, že ta přímka M musí být kolmá. Tady je vyznačený pravý úhel s tou úsečkou AC, ale pozor, musí to být v tom bodě S, takže bod S leží na přímce M. No a tady nám přibyli. Dva body jako průsečíky té přímky M a té kružnice K. Takže za další nám tady přibyli bod B a bod D. No a když mám bod A, B, C, D. No tak já mohu s klidem tady dorýsovat ten čtverec A B C. De. A já mám z to chutí si to vyzkoušet. Narýsovat to jde. Jo, jo. A ještě tady je otázka, v čem se tento postup liší. No v každém případě ten střed je naměřený a nejdříve rýsují kružnici a potom teprve tu kolmici. Tak jdeme na to. Zkusíme si to. Pravítko. Pravítko. A na něm narýsují ty 3 cm. Takže ra raději delší přímku tak a tady krajní bod A a 3 cm krajní bod B, ale pozor, já když už tady mě leží to to pravítko, tak já si tady zrovna odměřím ten střed tak, ten odměřený střed. Takže já už mám tohle a C a vlastně mám i ten střed, tady S, ten ho trošku uhnu. Tak a teďka si vezmu kružítko, kružítko, tak a se středem S a teďka poloměrem, No, tak já to teda takhle otočím. Ju, ju, ju. Tak, tady A, A, S. No, a já jsem to nemusel ani otáčet. Tak, teďka. Tak, výborně. A narýsujeme kružnici. Tak. A máme tuhle tu kružnici. A teďka rýsují kolmici. A pozor na ten bod S, ten střed musí ležet na té přímce. Takže na kolmici je nejlepší trojuhelník s ryskou. Tak, trojuhelník s ryskou. Tak, ryska mi tam leží, ale jo, je to dobrý. Tak, přesně. Ještě musím víc. Tak, teď si vezmeme tušku. Tak, výborně. Takže to mám tu kolmici M, takže tady je pravý úhel. No a vznikly mě body a tady ten průsečík je bod B a tady je bod D. No a když mám tyhle ty body, tak mě nic nebrání v tom, abych dorýsoval ten čtverec. Tak. Jedna strana. No, Trošku tady musím pohnout. Tak. Druhá strana. A teďka tady posuneme nahoru, aby jsme s tím mohli hýbat. Takhle a... Takhle. Tak důkaz toho, že se podle tohoto postupu rýsovat čtverec dá, když známe úhlopříčku, no a ten střed nemusíme získávat pracně kružítkem, ale můžeme ho, můžeme ho odměřit, no a můžeme tady po, přehodit ten postup, že nejdříve narýsujeme tu kružnici a potom teprve tu kolmici a dorýsujeme čtverec. Takže ano, lze to.